Začneme tady touhle 800 SRT 800 RX, kde to RX znamená, že to je ten offroadový model, čili motorka s 21-palcovým kolem vpředu. Zdvihy bohužel netušíme, ale světlá výška by měla být nějakých 210 mm, což by mělo být dostatečný pro ježdění v terénu. Nádrž na 21 litrů by měla dávat dostatečný rádius a hmotnost 198 kg by měla dopřát motorce určitou lehkost, aby se s ní v tom terénu manipulovalo docela dobře. Motor vypadá, že je taková další kreace na motor z KTMky, ta architektura tomu tak odpovídá. Tady má výkon 95 koní a 87 Nm. Samozřejmě je tady zajímavá výbava, protože u téhle motorky za 214 900 cca dostanete úplně všechno, co vidíte. Takže to je trojice hliníkových kufrů, je to třeba to, co nevidíte, vyhřívaný sedlo, vyhřívaný rukojeti. Když se držím tady toho, tak ta motorka má ride-by-wire, což znamená oboustranný quickshifter, tempomat nebo nějaký jízdní režimy. Dál je tady bezklíčový zapalování, odpružení je nastavitelný, stejně tak je tady nastavitelný ten štítek, který tady u toho výstavního modelu jde ještě trošku stuha, ale určitě to bude ve finální verzi lepší. Samozřejmě je tady barevný displej, který je tady orientovaný klasicky rallyově na vejšku.